Jak poznám, že je makléř opravdu férový? To strašně důležitý bod, který je pro mě zásadní, a to je integrita, kterou každý makléř musí mít. Je to z důvodu samotného produktu, který makléř zpracovává a opečovává nejenom klienta, ale i tu nemovitost, což je ta nejdražší věc, kterou může makléř prodávat v České republice. Myslím si, že k integritě patří i říkat občas věci, které nejsou úplně příjemné pro každého prodávajícího, ale pravda je důležitá pro úspěšný prodej ty nemovitosti. Nevím, jestli i pro vás, ale férové jednání je na prvním místě. Budu rád, když mi dáte vědět, jestli i pro vás tvrdší pravda je důležitější než slibování a slibování